Čau lidi, vítám se vždycky do našeho videa a zdravím všichni, co se na tato video dívají. Dneska máme 24. je pondělí, ráno nějak kolem zase 6. hodiny, v 6.12 je autobus, takže nějak bude mezi 6. a 6.12. A já právě teda čekám na autobus, zase do školy, jo, na vlak, pak do školy. Dneska máme všechno na dvakrát, matejku dvakrát, pak češtinu dvakrát. Měli jsme mít tělák, ale místo toho máme češtinu, literaturu zase. Pak máme SV, to už to ani nevím, co to je. Pak máme základy přírodních věd a myslím, že i základy společenských věd. Jo, je to dneska nabitý, ale máme zase jenom do jedný. Počkat, on je vlastně týden F. Takže máme ještě odpoledku Ainu a zítra nemáme odpoledku, takže to je dobrý. Já vím, že si teda nevíte, co to tady meluju, ale já musím trošku rovnat myšlenky v hlavě. Možná, že jste si asi určitě všimli, že včera a předčerejškem nebylo video, spíš možná, že jste si to všimli. Protože já jsem chtěl v sobotu natočit video, ale řekl jsem si, co tam budu říkat. Teď já jsem vůbec nikde nebyl, nemám o čem povídat. To bylo asi hodně trapný video, jako moje ostatní. No a prostě takže jsem se rozhodl, že přes víkendy nebudu natáčet videa, jenom když půjdu třeba, já nevím, někam. Já jsem měl jít sobotu za přítelkyní, ale z jednoho důvodu, který tady fakt nechci říkat, protože to je tady osobní, tak jsem nemohl dojet, protože prostě musel někam akutně jet. To nechci prostě říkat, to vůbec na to nemyslete, prostě jako, cože, to jsem řekl, nic, dobře. Já se úplně melu sračky. Tak jo, no. Jinak jsem byl včera, jsem chtěl jít na letecký den s Red Bullem, ale jelikož a protože jsem šel makat do Mekáče, tak jsem tam byl asi jenom na 2 hoďky. Jednu hoďku předtím, než to začalo, hoďku potom. Takže jsem stihnul asi jenom 2 pády letadel, těch, co tam vytvořili, tam se nedá říkat ani letadla, z těch strojů, co tam vytvořili, a viděl jsem parašutisty rakousky, to jsem poprvé viděl, fakt jakože parašutisty padá, to bylo dobrý, tebe. Tam je to letadlo, jenom úplně z toho vyskočili ty parašutisty, to se mi líbilo, to bylo dobrý. Viděl jsem tam Bera Kristova, takže poprvé jsem viděl Bera Kristova, který byl v porotě, a tak, já jsem se ho i vyfotil, takže jsem to úplně zoom na tom iPhoneu, tyhle, abych ho mohl vůbec vyfotit. No tak jo, tak to bude pro tuto část zatím všechno a přejdem na druhou část někam. Nevím, kde budu, ale určitě někde budu, takže zatím čau. Jsem zase tady, právě jdu domů. Dneska ve škole jako dobrý, psali jsme test na kompech z Wordu, takže jsme tam různě psali, dávali tam různě ty funkce a podobně. Já se nemůžu vzpomenout, jak ten předmět jmenuje, ale to je jedno. A ať na mě ten dědek nekouká, to je jedno. No a podobně, takže to v pohodě. Akorát mě štve, že jsem úplně poplat rozvrh, protože my máme, máme jak jsou prostě v měsíci, 4 týdny, tak my tak na každý týden máme jiný rozvrh to měsíci. A úplně jsem to prostě poplat, někdy to máme tak, někdy to máme úplně jinak. Takže jakože úplně jakože nic moc, no. Teďka tam jde nějaké paní, teďka ji tam vidíte úplně. Tak, jsem skoro před barákem, takže to byl takový vstup, ať je to z výsmíst třeba. A zbytek dotočím teda doma, až třeba za hoďku nebo tak. Tak zatím čauko. Už jsem doma, už je nějak 4:30, já jsem nějaký unavený. Jsem unavený. Prém aktivé umoupé. Takový červený oči. Hustý. Jsem fakt už nějaký unavený, to můžete úplně vidět, ty kruhy pod očima, to je hrozný. To je jedno, takže doufám, že se vám tento denní vlog líbil. Vůbec nevím, co tam je, co tam není. To je hustý. A zítřejší vlog bude možná speciální, to se uvidí, jak to dopadne. Hala, tmavý světlý. Světlý, to je jedno. Nevím teda, jak to dopadne, jestli to dopadne dobře, pokud jo, tak bude jedna osoba ve videu. Nechci říkat jaká, aby
prostě, když tak neptali, proč tam ta osoba nebyla, to je jedno, prostě neřešte to. Takže pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like, popřípadě odběr, pokud chcete více videí, pokud už u mě máte, tak děkuji vám moc, už máme 73 odběrů, což je dobrý. Fakt jakože, jo, dobrý, akorát, jako, pro mě už to jako je prostě, jelikož jsem dosáhnul 500 na tom minulém YouTube přece, tak už to pro mě není takový číslo, který, jaký to bylo prostě pro mě dřív. Tam můžete vidět neustálenou postel, tady můžete vidět green screen. Tamhle jsem můj druhý stůl. Tady je počítač. Normálka. A tak no, takže jinak dneska jsem byl teda ve škole, pak jsem teda přišel domů, ale jsem byl doma. No, já už nevím, co říkám, jsem nějakým navený, takže teďka už to bude ten konec pohodně. Takže se teda s vámi učím a počkat. Peace s váma lidi.